Jsem, protože vnímám vše ukryté v nás. Jsem na cestě jinam, mimo prostor a čas. Jsem na pár let s vámi a věřte, že rád. Jsem neznámý známý, musím to tak brát. Jsem v mozaice kámen, v ní své místo mám. Jsem chvílemi znaven a možná i sám. Jsem zemí nehlíno, člověk v dobrém i zlém. Jsem nevlastní vinou, jsem, protože jsem. Jsem, je to tvé přání, tak tomu rozumím. Jen mít rád bez přestání, jako ty neumím. Tak dej mi svou sílu, prosím tě, pane můj, ať neztratím víru, že jsem vždycky tvůj. Tak dej mi svou sílu, prosím tě, pane můj, ať neztratím víru, že jsem vždycky tvůj. Ahoj kluci a holky, zdravím vás ze své pracovny, kde se Šimonem natáčíme tento příběh pro vás. Je to takové zvláštní dívat se do kamery nebo do mobilu a představovat si, že na druhé straně sedíte vy ve svých pokojičkách nebo s rodiči v obyváku a sledujete nás. Úplně mi to chybí, že vás nevidím naživo a těším se, až vás zase ve sboru uvidím, ale říkal jsem si, že aspoň takhle na dálku bychom na sebe mohli zavolat. Tak to zkusíme, jo? Tak, ahoj, já se na vás podívám. No super, díky a budu se těšit, až si zamáváme naživo. Dnešní příběh je tady o této petce. Možná si řeknete, takových petek doma máme. No, tahle je trošku jinakší. Je na ní takovýhle papoušek a ta petka je totiž kouzelná. Když z ní pravidelně piju, nebolí mě hlava, pokaždé, když se na ní podívám nebo se z ní napiju, tak si vzpomenu na krásnou dovolenou, kterou jsme loni s tetou Martou prožili, to se tehdy ještě dalo cestovat. A hlavně si vzpomenu na paní, která nám tu petku dala. A o tom je ten dnešní příběh. Na tu dovolenou, která byla na jednom ostrově uprostřed moře, jsme dlouho letěli letadlem. A když jsme přiletěli na to letiště, tak jsme museli vyřídit různé formality, podepsat různé formuláře. A když jsme se konečně dostali před to letiště, tak tam bylo horko, svítilo slunko. Letní jsme za sebou tahli kufry, na zádech jsme měli batohy a ještě v ruce deštník, slunečník a různé tašky. A teď jsme vlezli před to letiště a dívali jsme se, kam to vlastně máme jít, protože jsme hledali zastávku autobusu, ze které jel autobus do té naší vesnice. Podle mapy jsem to měl nastudované, tak jsem říkal, asi by to mělo být tam. Až jsme šli po různých nadchodech, podchodech, přechodech, až najednou jsme se ocitli na parkovišti, kde podle mapy měla ta zastávka být. Tak jsme ušli asi 100 metrů, zastávka nikde. A najednou proti nám šla paní v modré uniformě, tak jsem se jí zeptal, jestli tam někde tu zastávku najdeme, do toho městečka, které se jmenovalo Majburg. A říkala, ano, ano, jdete dobře, ještě tady 50 metrů a tam potom za rožkem to bude. Je to taková malá zastávečka, tak tam počkejte. Opravdu jsme zastávku našli, byla to taková trochu jiná zastávka, než jsme zvyklí mít tady u nás třeba v Brně.
Byla to takový malý stáneček, nikde žádný jízdní řád, nikde žádné číslo autobusu, který tam přijede, tak jsme čekali. To, co jsem měl načtené z internetu, tak znamenalo, že by ten autobus měl zhruba každých 10 minut jet. Takže jsme čekali 5 minut, 10 minut, autobus nikde. Mezitím teda přišli asi další dva lidé a pořád se nic nedělo. Po 4 hodině autobus nikde. Už nám bylo opravdu horko. Najednou vidím, že ta paní, která nám poradila tu cestu, jak se dostat k té zastávce, zase přichází. Měla zase tu modrou uniformu a měla něco v ruce. Byla to tady tahle Petka. A když k nám přišla, tak říká, on je dneska svátek v té naší zemi. Ono to bude chvíli trvat, než ten autobus přijede. Tak jsem vám tady donesla aspoň trochu vody, ať se vám čeká lépe na ten autobus a aby se vám v té naší zemi líbilo. A zase odešla. Ta Petka byla krásně vychlazená děcka. My jsme vodu sebou měli. Ale tahle byla vycházená, byla s papouškem a hlavně byla darovaná od srdce. Měli jsme z toho velkou radost a úplně ta naše dovolená začala tak zajímavě. Někdo nám něco dal a popřál nám, aby se nám v té jejich zemi líbilo. Bylo to super a od té doby si na tu paní vždycky vzpomenu. Pokaždé, když z té Petky piju, nebo se na ní jenom podívám, tak si vzpomenu, jak tam za náma přišla a jen tak nám dala vychlazenou vodu v téhle Petce. Možná vás zajímá, jak to dopadlo s tím autobusem, ten za chvíli přijel. Dostali jsme se do té vesnice, kde na nás čekal už gekončík, ale to je jiný příběh, který možná znáte ode mě. A dovolená byla krásná. Máme z ní spoustu vzpomínek, na které si pamatujeme. Ale některé trochu blednou, ale tady tahle, na tu paní, která nám dala jen tak vodu, ta je pořád živá v našich myslích a vždycky mě to zahřeje úplně u srdíčka, když si na ní vzpomenu. A tak bych vám chtěl říct, že možná, když uděláte nějakou takovou drobnost, někomu uvolníte místo třeba v tramvaji, nebo někomu staršímu podáte něco, co mu spadlo a on by se proto musel těžko ohýbat. Nebo cokoliv jiného, co vás napadne, tak i když se to bude zdát, že to je jenom nějaká drobnost, tak vězte, že tomu člověka to určitě potěší a že si to bude možná pamatovat tak, jako já si to pamatuju tady s touhle Petkou. Tak bych vám chtěl říct, abyste to ve svém životě zkoušeli, abyste hledali takové příležitosti, kdy udělat druhému něco i drobného, pěkného, jenom proto, že ho máte rádi, nebo i když ho neznáte, tak protože vás má rád Pán Bůh a že to chcete těm druhým tímhle způsobem oplácet. Každý příběh by měl být nějaké poučení, že? Takže to poučení je, hledejte příležitosti, jak druhým pomáhat, Pánu Bohu se to líbí a má z toho radost a vy z toho určitě budete mít taky radost. A mám pro vás i tři úkoly. První úkol je zkusit namalovat tady toho papouška. On je takový krásný, barevný v kimonu. Tak komu se to povede, bude to fajn. A zkuste to poslat strejdovi Danovi Poláškovi mailem a on příště to promítne ty obrázky. Úkol číslo dvě, hlavně pro ty starší, nebo vám s tím můžou pomoct rodiče, zkuste najít v Bibli nějaký text, kde se něco podobného píše, že když pomůžete někomu s nějakou drobností, tak, že to je něco, co Pán Bůh hodnotí velmi vysoko a že se mu to líbí a má to rád. Napověda je to třeba v Evangeliu u Matouše, a ještě bližší nápověda, když se podíváte na stránky našeho sboru, to znamená Brno Střední, tak tam ten text najdete ve žlutém rámečku. A úkol číslo 3, který zvládnou úplně všichni, hned teď vyskočte, nalijte si skvínku vody a pěkně se napijte, aby vás nebolela hlava. No a mám pro vás i takovou malou odměnu, protože vám teď nemůžu nic dát přímo, tak z té země, kde jsme s tetou Martou byli na té dovolené,
tak jsme tam natočili děti, jak si tam hrají takovým zvláštním způsobem. Tak jsem se domluvil se strejnou Danem Poláškem, že vám to jako krátké video pustí, jako třeba inspiraci na odpolední procházku. Tak se mějte, ahoj! Na cestě mé mne vede vzhůru přítel můj, jde přede mnou, je světlem nohám mým. Když hrozí pád, pak tiše šeptá, dítě stůj, ruku mi dej a já tě podržím. Pak nevadí, že cesta vede pouští, či studeným a temným údolím. I když je mráz a síly už mne opouští, jde se mnou pán, s ním dojdu, já to vím. Ta cesta má tak často byla a nikde cíl jsem už neviděl svůj. Teď už ho znám, o jeho velké lásce vím. A víru mám, on spasitel je můj. Pak nevadí, že cesta vede pouští, či studeným a temným údolím. I když je mráz a síly už mne opouští, jde se mnou pán, s ním dojdu, já to vím. Je to opravdu zvláštní pocit mluvit k prázdnému sálu. Nicméně zdravím všechny, kteří se přihlásili k online bohoslužbě z sboru Brno Střední. Je úžasné, že existují tyhle technologie, které nám umožňují přenos, živý přenos. A je taky úžasné, že existují lidi, kteří tyhle ty přenosy jsou ochotní zpracovávat, natáčet a připravovat pro vás. Kdy naposledy jste nad něčím žasli? Co ve vás vzbuzuje úžas? Mám pocit, že žijeme v době, kdy neumíme žasnout. Lidé jedou na dovolenou do Číny, vidí tam velkou čínskou zeď a říkají si, tak zdi umíme stavět i u nás. Přestože je to dílo, které je tak obrovské, že je vidět prý z mezinárodní vesmírné stanice, tak to některé lidi nemusí fascinovat. Nebo jedou třeba do Egypta, vidí tam pyramidy
a říkají si, no, kameny umíme vršit i u nás doma jeden na druhý. Nebo vidí zázrak zahrady Semiramidiny a říkají si, zahradu o něco menší máme i my za barákem. A já sám jsem takový, musím říct, že málo kdy dám najevo, že mě něco fascinuje. Přesto, když jsem poprvé viděl ultrazvuk, fotku z ultrazvuku mého syna, tak jsem byl fascinován. A přijel jsem do práce a pracovní povinnosti mi byly ukradené, protože jsem si jenom prohlížel tu fotku a byl jsem fascinován. Přestože vím, jak funguje růst plodu v těle matky, vím, jak funguje ultrazvuk, tak jsem byl v úžasu z toho, že na tom obrázku je naše dítě. Dnes je moderní ovšem pochybovat a všechno zdůvodňovat, ideálně vědecky, tím se ale vytrácí víra a tím nedáváme prostor pro úžas nad Božím jednáním. Ku příkladu, když před 2000 lety navštívil anděl pastýře nedaleko Betléma, neřekli si pastýři, pojďme se přesvědčit do Betléma, jestli anděl mluvil pravdu, ale řekli, pojďme se podívat a dovědět se více o tom, co anděl řekl. Bůh dělá věci, nad kterými žasneme. V Janově evangeliu, 5. kapitole a 20. verši se píše, otec miluje syna a ukazuje mu všechno, co sám dělá, a ukáže mu ještě větší skutky, abyste jen žasli. Vybral jsem tři oblasti, ve kterých Boží jednání nebo Bůh budí náš úžas. Pán Bůh se nám dává poznat různými způsoby a když se podíváme do přírody, věřím, že Bůh chtěl, abychom žasli. Dokumenty o přírodě mě vždycky fascinují. A ta složitost propojení ekosystému, nápaditost fauny a flory, důsledná propracovanost až do posledních detailů na úrovni atomu, způsob fungování otáčení planety, velikost vesmíru, světlo a teplo ze slunce, ochrana před škodlivým zářením, to jsou všechno věci, které ve mně vzbuzují údiv. Izraelský král David napsal v žalmu 8. Hospodine Bože náš, všude na zemi slavné jméno máš. Když vidím tvá nebesa, dílo prstů tvých, měsíc a hvězdy, které jsi tam umístil, co je člověk, ptám se, že na něj pamatuješ. Co je lidský tvor, že o něj pečuješ? O málo nižším než Boha jsi jej stvořil, slávou a ctí jsi jej korunoval, nad dílem svých rukou jsi mu vládu svěřil, k jeho nohám jsi složil vše. David byl fascinován Božím stvořením. Říká, když vidím tvá nebesa, dílo tvých rukou, vše, co jsi stvořil, stojím v úžasu. Ani nedutám a jen se nesměle ptám, kdo jsem já, Bože, že na mě pamatuješ. Kdo byl David? Jaký byl David? Pokud znáte dětskou knížečku Věrní přátelé, tak si Davida možná představujete jako mladíka s harfou v romantické přírodě, s ovečkama a možná v určité době takový David skutečně byl, ale taky se dokázal postavit problémům. Bojoval už v té době se lvem a medvědem, když napadl stádo, které hlídal. V Bibli čteme, že David připisuje toto vítězství Boží síle. O nějaký čas později Davida vyšle jeho otec, aby na frontě právě probíhajícího konfliktu zkontroloval své bratry, jak se jim daří, donesl jim jídlo. Když tam dorazí, vidí, jak se nepřátelský voják Goliáš vysmívá celé izraelské armádě i jejich bohu. A tady je zajímavá scéna. Bible říká v 1. Samuelově 17. kapitole od 22. verše, když tam dorazil, ptal se bratrů, jak se mají. Ještě s nimi mluvil, když v tom z filištinských řad vystoupil jejich zápasník jménem Goliáš z Gatu. Vykřikoval tak jako předtím a David to slyšel.
Jakmile Izraelci toho muže spatřili, všichni se před ním v hrozném strachu dali na útěk. Vidíte toho muže, co vystoupil? Říkali Izraelci. Jde urážet Izrael. Kdyby ho někdo zabil, král by ho zahrnul spoustou bohatství, dal by mu svou dceru a jeho otcovský rod by v Izraeli osvobodil od daní. David na to reaguje, mluví s vojáky, ještě jednou se jich ptá na to, jaké jsou ty podmínky. A přijde k němu jeho bratr a rozčílí se na něho, že se přišel jenom pobavit, podívat se na bitvu. A reaguje tak, jak někdy možná starší bratr reaguje na mladšího. Ale David se tím nenechá rozhodit a s takovým zdravým rozčílením jde za králem Saulem a říká, že vyrazí na obra Goliáše. Všichni ten příběh dobře známe, David Goliáše zabije a zajistí Izraeli velké vítězství. A možná trochu právem Davida po bitvě oslavovali více než krále Saula. Ale král na Davida žárlil, obával se jeho popularity. Čas pokročil, Saul, který žárlí na Davida stále víc a chce se ho zbavit, připravil geniální plán. Tak trochu zlomyslně chce oženit Davida se svojí dcerou. A zadá mu úkol, že místo věna má jít a zabít 100 nepřátel. V Biblii se píše, že Saul chtěl, aby mu David přinesl 100 předkožek jejich nepřátel. Myslel si, že je velká šance, že při tak nebezpečném úkolu Davida zabijou a on se ho konečně zbaví. Když to zkrátím, David úkol splní tak, že nedonese 100 předkožek, ale rovnou 200. Proč ten příběh vyprávím? Abych ukázal, že David nebyl žádný bojácný pasáček ovcí. Byl to s prominutím hrdlořez, který se nebál ničeho. Přišel před krále a chladnokrevně před ním odpočítal 200 předkožek jejich nepřátel. Král Saul nenáviděl Davida čím dál víc a David se musel dát na útěk. Žil jako psanec, nabalilo se na něho 400 a později až 600 psanců, zbojníků, lidí, kteří měli problémy se zákonem. A David byl jejich vůdcem. Později se stal David králem, ale jeho život byl vždy více na bojišti než doma. A tenhle David, válečný hrdina, otrlý vůdce židovského národa, který toho zažil opravdu hodně, je fascinován, když se podívá na boží přírodu. Je v úžasu a dochází mu slova. Vždy mě fascinuje, že tenhle válečník, dobyvatel, který měl ruce tak potřísněné krví, že mu Pán Bůh zakázal stavět chrám, a když se podívá do přírody, tak je fascinován. Myslím, že Pán Bůh záměrně stvořil přírodu tak, abychom nad ní žasli. Náš velký Bůh otiskl něco ze své velikosti do přírody, kterou stvořil, takže zůstáváme stát v úžasu, když ji studujeme. Jednou z dalších věcí, nad kterou můžeme žasnout, je Boží práce v našem životě. Jeremiáš v 1. kapitole 5. verši píše boží vlastně citaci: Než jsem tě sformoval v matčině lůně, znal jsem tě. Ještě než jsi přišel na svět, posvětil jsem tě, národům učinil jsem tě prorokem. Pán Bůh říká, že měl pro Jeremiáše plán ještě dříve, než se narodil. Řekl mu, ještě než jsi přišel na svět, posvětil jsem tě, národům učinil jsem tě prorokem. Pán Bůh má pro každého z nás plán a nejen to, on nás pro ten plán taky připravuje, on pracuje v našem životě a pokud toužíme po změně a vyhledáváme nejprve Boží království, on tuto změnu našeho charakteru k jeho obrazu přidává jako bonus. Pán Bůh nás povolává a když souhlasíme a dáme se na dobrodružství s ním, on v našem životě pracuje. Znáte ve svém okolí někoho, kdo prožil životní změnu Bohem? Koho Bůh proměnil?
Já ano a musím říct, že nad tím žasnu. Jak to, když se člověk odevzdá Pánu Bohu, dokáže změnit. Když se Saul, později nazývaný Pavel, na cestě do Damašku setkal s Ježíšem, jeho život se úplně změnil. Ze zarputilého odpůrce po jednoho z nejznámějších zastánců učení Ježíše z Nazareta. Takovou proměnu dokáže udělat jenom Bůh. Když Bůh povolal Izajáše ke službě, Izajáš měl obavy, že není dostatečně dobrý. Říká, že je člověk nečistých rtů a mezi lidem nečistých rtů bydlí. Tak Bůh poslal anděla, který se uhlíkem dotkl jeho rtů a povolal ho jako proroka ke službě. Když se Mojžíš setkal s Bohem v hořícím keři, došlo ke změně v jeho životě. Měl strach, ale nakonec úkol přijal a Pán Bůh to požehnal. V Matoušově evangeliu v 9. kapitole 8. verši se píše, že když Ježíš udělal zázrak, lidé žasli a říkali, toto jsme ještě neviděli. Lidé žasli, když Ježíš zasahuje do života lidí. Ve Filipským 1. kapitole 6. verši Pavel píše, a jsem si jist, že ten, který ve vás začal dobré dílo, dovede je až do dne Ježíše Krista. Pavel napsal věřícím ve Filipech, že Bůh pracuje v každém z lidí. A pak píše, a za to se modlím, aby se vaše láska ještě více a více rozhojňovala a s ní i poznání a hluboká vnímavost, abyste rozpoznali, na čem záleží a byli ryzí a bezúhonní pro den Kristův, plní ovoce spravedlnosti, které z moci Ježíše Krista roste k slávě a chvále Boží. Může nám to připadat jako těžký úkol, a to opravdu je, a my ho nikdy nedokážeme splnit svou vlastní vůlí nebo silou, dobrými úmysly. Snažit se udělat sám pro sebe, co může udělat jenom Bůh, je jako snažit se sám sebe vytáhnout z jámy za vlasy. Ano, musíme udělat svoji část, ale nesnaž se dělat tu Boží. Pavel píše Korinským, na odhalené tváři nás všech se zrcadlí slavná zář Páně a tak jsme proměňováni k jeho obrazu ve stále větší slávě, to vše moci Ducha Páně. Co nás proměňuje? Proměňuje nás působení Ducha Svatého v našem životě. Snímá z nás ten tlak, abychom byli ve stresu a měli obavy, že nejsme dost dobří, a mění nás. Boží zázračná proměna života je proces a my musíme Bohu dovolit tento proces uskutečňovat. Izraelský král David, kterého jsem už tady vzpomínal, se modlil k Bohu těmito slovy. Prozkoumej sám, Bože, mé nejhlubší nitro. Prozkoumej i moje skryté pohnutky, abych nezbloudil, nesešel z tvých cest, ale dal se tebou do věčnosti vést. Bože, prozkoumej mě. David žádá Boha o chirurgické vyšetření jeho srdce, jeho mysli, aby se mohl odstranit vše, co není tak, jak si Bůh přeje. David se modlí, aby prozkoumal Bůh jeho nejhlubší nitro a jeho skryté pohnutky. Nevím, jak to máte vy, ale když se podívám na sebe, mám pocit, že jsem dobrý křesťan, že jsem dobrý člověk, věrný manžel, výborný otec, věrně sloužím církvi, nikdy nepomlouvám, jsem skromný, jsem trpělivý, vždycky laskavý. Zkrátka, není mi co vytknout. Ale když se ráno upřímně modlím tady tuhletu modlitbu, kterou se modlil David, Bože, prozkoumej moje nejhlubší nitro, prozkoumej, jaké jsou moje nejhlubší pohnutky, tak potom někdy na konci dne jsem zděšený z toho, co ve mně je. Jsem zděšený, jaký jsem křesťan, jaký jsem otec, jaký jsem manžel, jaký jsem člověk. Potřebujeme, aby Pán Bůh rozkoumal naše nitro a aby nám ukázal, v čem se máme zlepšit.
Modlit se, aby Bůh prozkoumal naše srdce, je nebezpečná modlitba, protože když se takhle modlíme, tak nám Pán Bůh skutečně ukazuje, v čem se můžeme zlepšit. David se dále modlí, aby Bůh nedovolil, aby zbloudil a sešel z jeho cest. V podstatě to znamená, že chce, aby mu Bůh odhalil hřích v jeho životě, který si třeba neuvědomuje. Dává se Bohu v šanc, aby mu ukázal, jestli je v jeho životě něco, co se mu nelíbí. A tyto změny, které Bůh v člověku působí, ve mně budí úžas. V Biblii je popsaný ještě jeden zázrak, který v Davidovi vyvolává údiv. Zázrak, který způsobil Bůh pro všechny lidi. Píše v žalmu 118. Kámen staviteli zavržený stal se kamenem úhelným. Sám Bůh to učinil a v našich očích je to div. Píše, v našich očích je to div, to, že Pán Bůh vytvořil plán, jak vyřešit problém, který na zemi nastal. Hrozí nám nebezpečí, že nad tímto divem nezůstaneme stát v úžasu. Jako křesťané jsme už toho slyšeli tolik o Božím plánu záchrany, že už nás to možná nepřekvapuje. Možná nám to zevšednělo. Slyšeli jsme to tolikrát, že už nad tím nežasneme. Možná žijeme hekticky a nemáme čas nad tím přemýšlet. Ježíš jako Bůh se stal člověkem, žil mezi obyčejnými lidmi více než 30 let a pak zemřel proto, abychom my nemuseli. Tuto pravdu slycháme tak často, že nám už možná zevšedněla. A možná právě proto Ellen Whiteová radí v knize Svědectví pro církev, že by bylo dobré každý den hodinu přemýšlet o Kristově životě, od jeho narození až po ukřižování. Možná by nám takové přemýšlení o tom mohlo pomoct, aby nám to nezevšednělo. Protože to je ta nejlepší zpráva. Ježíš zemřel, abychom my nemuseli. Kamkoliv se v našem životě podíváme, vidíme, že není dokonalý a že je rozbitý, že je narušený. Náš svět, i my jako jednotlivci, nejsme dokonalí. Ale když Bůh tvořil tuhle zemi, tak měl jiný záměr. Ve skutečnosti měl vymyšlený dokonalý design. Bible říká, že jsme odešli od Božího dokonalého návrhu do naší ztracenosti kvůli hříchu. Hřích je v podstatě cokoliv, co nás odděluje od Boha. Cokoliv, co vyřazuje Boha z našeho života, co nás od něj odlučuje. Ale Pán Bůh měl plán. Plán, jak nás vrátit do původního stavu, k jakému jsme byli navrženi. A proto je tady ještě třetí element. Ježíš. Ježíš je Bohem, který přišel do našeho ztraceného světa. Byl dokonalý, neznal hřích. A tak jako dokonalý, byl ochoten zemřít na kříži, aby svou dokonalou obětí pro náš hřích, pro naše odloučení od Boha, vyřešil tenhle problém. Pak o 3 dny později vstal z mrtvých, aby nás mohl obnovit do Božího návrhu. Nyní sám Ježíš říká bez ohledu na to, kdo jsme, jak bychom se mohli dostat zpět k Bohu. Říká nám 2 věci. Za prvé, obrať se od svých hříchů a od života, který žiješ podle vlastních představ. Za druhé, vyber si následování Ježíše a udělej z něj svého pána a vůdce. A pokud tyto 2 věci uděláme, odvrátíme se od života, který žijeme podle vlastních představ a zvolíme si Ježíše jako svého vůdce, pak může přijít Ježíš a může nás začít měnit. A Ježíš slíbil, že nás promění do Božího dokonalého návrhu. Ta nejlepší věc, která se stane, když toto uděláme, je, že sám Bůh do nás vstoupí a bude nás proměňovat, povede nás a pomůže s dalšími věcmi. V růstu vztahu s Ježíšem, aby tento vztah byl silnější a lepší. Každý člověk je na jednom z těchto 2 míst. Může být buď
ve ztracenosti, anebo může být na místě perfektního božího designu. Tak, jak jsme byli původně navrženi. Ježíš přišel na tuto zem, zemřel, abychom si mohli vybrat. Nabízí nám návrat do božího dokonalého designu a tomu říkáme milost. Nezasloužená přízeň Boha, který je dokonalý k nám lidem, kteří máme k dokonalosti velmi daleko. Nabízí nám vymazání všech chyb, které se staly, a návrat k dokonalému životu, který Bůh zamýšlel pro lidi při stvoření. Životu ve vztahu s Bohem. Životu, který má hluboký smysl a je plný radosti a žádných starostí. Zní to jako pohádka? Přesně to ale pro nás připravuje. A nejdůležitějším krokem bylo právě to, že přišel na svět zemřít místo nás. Nevím jak vy, ale když si to takhle řeknu, tak to ve mně vzbuzuje údiv. Ještě jednou budu citovat Žalm 118. Sám Bůh to učinil a v našich očích je to div. Bůh je plný překvapení a důvodů žasnout. Prvních 20 let svého života jsem strávil v představě, že vím o Bohu dostatek informací, že mě už nemůže ničím překvapit. Pak jsem odjel do Kanady a zjistil jsem, že křesťané na jiném kontinentu věří úplně jinak a vnímají Boha úplně jinak. A pak jsem přijel do Brna a zjistil jsem, že je to zase jinak. Potkal jsem se s řadou lidí na různých místech a zjistil jsem, že Bůh ke každému přistupuje individuálně a je tak ohromující, že ho nedokážeme popsat a pochopit. Náš Bůh je neuchopitelný. A pokud si člověk myslí, že Boha poznal a že ho už nemůže překvapit, je naivní. Bůh je plný zázraku. A tento nepopsatelný Bůh plný zázraku a úžasných činů udělal všechno proto, abychom mohli žít co nejlépe, abychom se mu mohli přiblížit. On nás stvořil a tak nás miluje, že poslal svého syna, aby každý, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Ježíš svým životem nám představoval Boha. Ježíš řekl svým učedníkům, že kdo viděl jeho, viděl Otce. Když se Ježíš nechal Janem pokřtít, sestoupila na něho holubice a slyšeli ti lidé hlas z nebe, který říkal, toto je můj milovaný syn, v němž jsem nalezl zalíbení. Bůh se stejně tak přiznává ke svým dětem dnes. Říká za prvé, toto je moje dítě, za druhé, já ho miluji a za třetí, mám z něho velkou radost, mám v něm zalíbení. Takový je náš Bůh. Bůh, který propracoval buňky živých organismů do největších detailů, stvořil vesmír tak velký, že ho nedokážeme pochopit a většina z nás si ho ani nedokáže představit. Bůh, který pouhým slovem stvořil za 6 dní celou naši zemi. Tenhle Bůh se zajímá o každého z nás a chce proměnit náš život k lepšímu. Nenechává nás na pospas důsledkům našich chybných rozhodnutí, ale nabízí nám změnu. Proto připravil úžasně propracovaný plán, jak nastolit rovnováhu ve vesmíru. Jak nás vrátit do dokonalého návrhu, pro který nás stvořil. V takového Boha věříme. Není to úžasné? Amen. Pane Bože, chci ti poděkovat za to, že známe tebe, tak velkého Boha, který je těžko vystihnutelný, kterého můžeme poznávat, ale přesto nikdy plně nepoznáme, kterého budeme jednou poznávat celou věčnost. A to právě proto, že ty vstupuješ do našich životů, ty nás proměňuješ, přitahuješ k sobě a taky si nám připravil místo, kde budeme žít věčně v dokonalém prostředí a v dokonalém návrhu, pro který si nás stvořil. A tak tě prosím, abychom to období, které ještě je před náma, prožili ve vztahu s tebou, abychom se mohli na to těšit a připravovat. Tak se vkládáme do tvých rukou.
a prosíme tvoje požehnání. Amen.